Tak jak to vypadá, pane? Aspoň ten plamínek, Napumpuj aby byl to, vidět. jak si. Málo jde už. Víš, tady, aby byl ten plamínek vidět. A jestli to jde? Ne. No, jo, jde. Krásně, Dobré, to jde vidět. A už to je hřeje cín. Tady máme cín. Aj do dřeva. Už to ukáplo. Ježiš, No. to hřeje hodně. Ale moc se z toho asi nenahřeje, no. Už to dřevo, už to, víš? Jo, krásně. No to jak se nažaví, to vydrží dlouho horké. Ano, to je jasný. Krásně to hoří tady. To se musí tady napumpovat. A zase to hoří mnohem víc. Takže to je tak. A jestli už to jde vidět. Jo, jde tam ten plamínek tam. Jo, je to super. Mrká. Tak tady trošku silnější oheň jsme přidali. To už by možná bylo i na hliník nějaký. Ale když to zeslabíš, tak to zase to... A už to zechlo. Zastav to. Nevadí. Jenomže zdechlo, podívej. No, zapálíš, ale opatrně. No, to už jde, jak je to. Jsem přidal, nevadí. Super je tohle.